Ahojky, já jsem LPS Rozy a vítám vás u mého dalšího videjka. Toto videjko je speciálně určeno pro LPS Vivu TM, nebo spíš pro LPS Vivu, a jelikož jsem se přihlásila do její soutěže, tak jsme měli nakreslit obrázek a tady je. Takže takhle asi nějak tak vypadá ten obrázek pro tebe. Tady je Viva a tady je Mr. Charles. Doufám, že se ti obrázek líbil. Dělala jsem ho tak půl hodiny a tak tohle je celé video. Děkuji za zhlédnutí a ahoj.